Ahoj Zuzko, já bych se tě chtěla zeptat, dneska jsme ukončili letní podnikatelský kemp v Nemojanském Mlýně, 8. ročník. Jaký z projektů, který dneska žluťáci prezentovali, tě nejvíc zaujal a proč? Dobrý den, nebo ahoj Lucko. Přiznám se, že ty projekty byly všechny fakt zajímavé a je hrozně těžké vybrat ten nejlepší. No a protože jsem samozřejmě mentorovala jednoho z nich, tak si budu stát za svým a budu říkat, že ten projekt, který prezentoval můj žluťázek, si myslím, že byl výborný. A co to bylo za projekt? Byl to projekt dotýkající se toho, že ta jedna slečna by chtěla být vychovatelkou v dětském domově. A chtěla by být vychovatelkou právě proto, že sama zažila to, co se jí tam na tom nelíbí, co si myslí, že by se v tom dětském domově mohlo na tom vztahu mezi tetami a de facto tím dítětem zlepšit a myslím si, že to velmi dobře trefila. V čem ten mentoring spočíval? Jaká tam byla ta spolupráce? Ta spolupráce byla zajímavá, protože ona měla jednoznačný názor na to, jak to chce udělat. A bylo velice těžké jí domluvit, aby něco malinko třeba změnila, anebo udělala trochu jinak. Ten žluťásek nebo ta moje slečna byla opravdu velmi tvrdohlavá a bylo fakt těžký, opravdu těžký. Už jsem dlouho něco takového nezažila, protože pravidelně pracuji se studenty, je jí 18 roku, takže já pracuji se studenty kolem 20 let a výš. A musím fakt přiznat, že jsem měla co dělat, abych ji přesvědčila minimálně o to, aby si to aspoň několikrát předtím zkusila. Jo. Takže nakonec se nám to podařilo a ona mi potom přišla říct, že to ví, že je tvrdohlavá a že ona byla jednoznačně rozhodnutá, jaký projekt se dělá, co chce dělat, nechtěla si do toho nechat mluvit vůbec, protože prostě mi vysvětlovala, že ona to chce takto a jinak to prostě nebude. Takže, ale nakonec si myslím, že se nám podařilo to udělat opravdu tak, jak jsme se domluvili, že jsem se snažila jí vysvětlit, že je dobře, že ví, co chce, ale taky to musí dobře umět odprezentovat. Protože by se mohlo stát, že by jí v polovině například zastavili a nedokázala by jim to svoje říci, což by bylo špatně. Takže myslím si, že nakonec se jí to velmi dobře povedlo. Super. Ty pracuješ jako akademička na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Vnímáš nějaký rozdíl v práci se studenty, vašimi teda, a tady žluťásky, kteří vlastně nemají asi takový jako zázemí a určitě ten jejich přístup může být něčem jiný? Já bych řekla, že tam ten rozdíl je, protože už se jezdíme pravidelně a tak nějak pozoruju, že tady ti žluťáci jsou hodně kontaktní, to musím opravdu říci, protože a mám pocit, že když vědí, že ty se jim budeš věnovat nebo můžeš se jim věnovat, tak opravdu chtějí tu péči na 100% využít. To se mi na tom líbí, někdy to může být hodně náročné, protože opravdu jakoby vnímám, že hodně dobře poslouchají, vnímají, chtějí a ptají se a hrozně často se svěřují s takovými informacemi, které bych nikdy nečekala, že by ti takhle na první dobrou řekli. A to vychází z toho vztahu víc a víc, jak jsme spolu víc a víc, třeba 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, tak oni začnou víc a víc prostě najednou úplně mimo téma ptát se na tvoje různé názory třeba, co bys řekla na to, co bys řekla na to a to je úplně zajímavé. To se přiznám, že z toho vysokoškolského prostředí neznám. Takhle. Přiznám se, že to fakt neznám. Takže to je pro nás nové a myslím si, že je to dobře, protože opravdu asi hledají informace, hledají nějaké názory, aby dokázali si možná udělat svůj vlastní názor. Možná to tak je. Univerzita Tomáše Bati je vlastně dlouhodobým partnerem letních podnikatelských kempů a od vlastně letošního roku nebo loňského roku i regionálních podnikatelských kempů. Byli jste partnerem kempu ve Zlíně. Čím vás tady ten projekt zaujal, že jste se rozhodli ho takhle podporovat? Tak my jsme opravdu dlouho Univerzita Tomáše Bati, především fakulta managementu a ekonomiky vlastně podporuje ten kemp. Už hlavně i z toho důvodu, že to je jako ekonomická škola. Já osobně si myslím, že opravdu je strašně důležité a tady to vidíme, opravdu s těmi lidmi mluvit, být s nimi v kontaktu, vysvětlit jim, že my jsme taky z masa a kostí. My na té druhé straně, protože předpokládám, že oni hodně k takovýmto lidem zlíží. Takže jsem ráda, že se do toho můžeme zapojit i my jako akademici, protože samozřejmě my nejsme biznisová sféra, jsme veřejná sféra a častokrát jsme rádi, když tady potom zjišťuju a moc nás to těší, že část těch žluťásků skutečně na tu vysokou školu jednou dojde a že to není nic těžkého, protože i tady na tomto kempu jsem vysvětlovala
jim, když se mě ptali, jestli jsem biznismenka nebo jsem manželka od biznismena. Říkám, nejsem ani jedno. A tak co teda jste? Tak byli takový jako, jo, říkám, pracuji na vysoké škole, bylo to pro ně zajímavé. A chtěli vědět, co to je, jaký to je, jak se to tam učí, jestli se tam můžou někdy dostat. Jo. Takže to mě přišlo fantasticky. A každý rok se to takové otázky opakují od nich. A to mě přijde zajímavé, protože oni to prostředí neznají. To je mi jasné, že ho nemůžou ani znát. A poslední věc, o kterou tě poprosím teď, jestli by si mohla žluťáskům, kteří zítra opustí tady kemp a vrátí se do dětských domovů, do pěstounských rodin, něco vzkázat, tak co by to bylo? Tak já bych žluťáskům chtěla vzkázat, aby si opravdu ten sen drželi, který si našli, a aby ho dosáhli. A určitě bude těžké ho dosáhnout a na té cestě budou mít mnoho překážek, ale ať si vždycky vzpomenou, že když tu překážku překonají, tak přijde další, ale na konci ten sen určitě ho dosáhnou.